Ahoj, já jsem Filip a vítám vás v druhém dílu Mobilmanie. Tak, dnes v Mobilmanii máme sluchátka. Je to značka od Sony. Jsou to obyčejné ne, ale jak jste v minulém díle mohli vidět, tak k MP3 se hodí dobře. Tak, a potom tady mám ještě pár časopisů, což je nějaké herní časopisy, a potom tady mám něco sakra je. Jo, tady. Potom tady mám časopis aplikace. Tak, tyto časopisy si můžete zakoupit u nás na webu, buď tohle, anebo aplikace. Je to poměrně kvalitní časopis. Takže, jak vidíte, tyhle aplikace jsou nové a tyhle jsou staré. Tak, ale tím se nebudeme zabývat. Hlavní je, že tady máme sluchátka od Sony. Tak, sluchátka jsou pečlivě zabalená. Vydám. Tak. Říkáte si, že asi moc pečlivě zabalená nejsou, když to nedělám nožem, ale byly pečlivě zabalená. Než jsem je teda otevřel, tak. Jak vidíte, teď už se nám tady rozkutály tady tyhle malé špuntíky do uší, které použijete, když vám třeba ty sluchátka nesedí. Tak, tady máme 4. Tak. Vlastně 6, když počítáme i tady ty u těch sluchátek. Takže tyto sluchátka stály 390 korun, normálně stojí 400, ale protože jsme Mobilmanie, tak nám to dali za 319 korun. Tak, nebudeme si říkat, kolik to stálo, krabičku už nepotřebujeme, vyndali jsme to všechno. Tady potom máme tady potom máme nějaké manuály, co s tím, jak se to nasadit a tak. Tak, teď už jsme vytáhli samotné sluchátka. Teď už jsme je vytáhli. Vidíte, že to je hezky zabalené, je tam hezká krabička a mají to celkem pečlivě zabalené. Sony je značková výrobní a dobrá značka. Tak. Tady máme sluchátka, vidíte, jsou takové sluchátka a sednou skoro každému, nebo spíš. Tyhle sluchátka jsou vhodné spíš pro děti, protože dětem sednou nejlíp a dospělí spíš už používají takové ty, jak jste mohli vidět v minulém dílu u MP3, tak takové sluchátka. Tak, já jsem si pořídil tady tyto, protože mi tady tyto nejvíc vyhovují. Tak, tady máme takový drátek, který se musí rozdělat. Tak jsme ho rozdělali. Tak, a vidíte, máme tady sluchátka. Tak, já je rozmotám. Alebo to střihnem. Tak jsem zase zpátky a už jsem je rozmotal. Takže jsou takto rozmotané a jsou to velice kvalitní sluchátka. Takže to bylo asi všechno, co jsem mohl říct těmto sluchátkům. Takže já se těším na další díl a ahoj.